Jsme živě, tak dobrý večer, vážení diváci. Dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího vydání Embassy Talks. Je to nový pořad, a teď už, jak jste právě před chvíli viděli, novou znělku. A je ten pořad, v rámci toho pořadu se zabýváme konzulárními otázkami, ekonomikou, dějinami, aktuálním děním, a to všechno v souvislosti s Čechy a Slováky a s nějakým vztahem se Austrálie s Novým Zélandem. A dneska se budeme bavit o inovacích, o podnikání. Dozvíme se, jak naši hosti nahlíží na inovační situaci, inovační prostředí tady v Austrálii a Novém Zélandě, problematikou expandování firm do zahraničí, vlastně které vidí příležitosti pro české a slovenské firmy případně. A to vše v následující hodině. Budeme probrat s našimi dnešními hosty, kteří se pohybují dlouho v oblasti inovací. Dva z nich vedou inovační huby a vlastně inkubátory tady v Austrálii. Ne, ani nevím, jestli hub je české slovo. Inkubátory, inovační centrumy možná. A věnují se podpoře jak startupů a nových projektů, tak i zabělých firm, které se chtějí optimalizovat. Další dva hosti, které máme, působí ve firmách, které nabízejí technologické nebo inovační řešení, kterým se podařilo prosadit se na australském nebo novozelandském trhu. Tak už nebudu zdržovat úvodem, a teď bych poprosil naše hosty, nejdřív Petra Adámka, začneme. Zda by se nemohli ve zkrátce představit, co dělají, čím se zabývají, jaký mají vztah k Austrálii a co vlastně vás k Austrálii přivedli. Tak začneme Petrem Adámkem. Děkuji, Jeremy, a chtěl bych na úvod ti pogratulovat k znalosti češtiny a k odvaze, se kterou se do toho moderování pustil. Děkuji taky České a Slovenské ambasádě, že nás pozvali na tady toto povídání o inovacích. Já se jmenuji Petr Adámek, jsem ředitelem Canberra Innovation Network, což je síť podporující inovační podnikání v Canberře a v regionu Canberry, což je hlavní město Austrálie. Jsem zároveň předsedou představenstva Centra pro podnikatelské technologie, zemědělské podnikatelské technologie při Australské národní univerzitě a při organizaci, která se jmenuje CSIRO, což je něco jako Česká akademie věd společně s Technologickou agenturou České republiky dohromady. Přišel jsem do Austrálie před asi 5 lety a přišel jsem sem zajímavou cestou. Nejdříve jsem zavítal teda na Nový Zéland kolem roku 2009, tuším, a už jsem tam prostě zůstal. Tam jsem se pohyboval taky v oblasti podpory podnikání a shodou různých okolností jsem se a příležitosti jsem se stal ředitelem podnikatelského inkubátoru ve městě Hamilton, což je největší město Nového Zélandu, které nemá přístup k moři, má teda asi 140 tisíc obyvatel. A vlastně je centrem takového toho, těch inovací, které se zabývají výrobou mléka a farmářstvím a podobně. A vlastně předtím, ještě než jsem přišel na tuto stranu světa, tak jsem v České republice dlouho byl společníkem ve firmě, která poskytuje poradenství a služby vlastně centrum podpory podnikání a inovačním centrum, a jedním z našich významných klientů bylo právě Jihomoravské inovační centrum, přes které jsem se seznámil tady s Martinem Trtílkem. Jinak jako vzděláním já jsem kybernetik, vystudoval jsem umělou inteligenci u profesora Maříka na Českém vysokém učení technickém v Praze a jsem původně z Ostravy, narodil jsem se ve Zlíně, takže jsem Moravák a mám strašně silný vztah k Česku a rád se tam vracím. Čili tolik asi úvod ode mě a možná teď bych předal slovo Martinovi, aby představil sebe a PSI. Zdravím všichni, co poslouchají z Brna, takže dobrý večer do Austrálie a dopoledne tady u nás. Já se jmenuji Martin Trtílek a další Moravák, teda já jsem z Brna.
jsem čistě Brňák. Jsem vlastníkem, CEO, a jak říkám, klizečka ve firmě, která se nazývá Photon System Instruments, PSI, psi často matou, název psi, jako v češtině. Čas nám někdo volá, jestli bychom jim nepohlídali pejska, ale protože mám moc rád, tak říkáme, že jo. Jinak firma se zabývá už 25 let, je to vlastně stará firma, se zabývá vývojem a výrobou vědeckých přístrojů. Ta celá věc zní divně, ale my vlastně vyrábíme přístroje vědecké, který pak prodáváme na univerzity, jako je Princeton, jako je ANU, Australian National University, jako je Berkeley, jako je Oxford, prostě po celém světě těch nejvýznačnějších univerzit. Myslím si, že se máme čím pochlubit, proto často říkám, že vlastně 80% veškerých nejlepších univerzit na světě má naše přístroje, ale je to pravda. Těch zbylých 20, co je nemá, nedělají v našem oboru. Jako, takže není to tím, že by přístroje, ale prostě jsou v jiném oboru, jako je třeba Massachusetts University, ty jsou technické. My se zabýváme biologií a výzkumem většinou rostlin či jiných biologických materiálů. Ten hlavní produkt, nebo ty hlavní produkty jsou přený o výzkum fotosyntézy a takový ten stěžejní výzkum je, že vlastně vyrábíme přístroje, které jsou schopni vyhledat rostliny, které jsou odolnější či nějakému typu stresu, třeba suchu. Nezapomeňme, když mluvím o Austrálii, že Austrálie teda je naše základna ohledně výzkumu řas a synic, to znamená mořských organismů, a tam vlastně spolupracujeme nejvíc ze Sydney, s UTS Sydney. Jinak v Austrálii v tuto chvíli máme dva ofisy. Jeden je v ANU, v Australian National University, a druhý je v Latrobe, Melbourne. Takže vlastně máme dvě kanceláře v Austrálii. Naše aktivita teďka je výrazně utlumená. Máme tam strašně moc dovezených zařízení, které potřebujeme nainstalovat pro dělat servisy v CSIRO a tak různě. Ale z důsledku toho nešťastné tuber chřipky nebo tuber rýmy prostě teďka tam nemůžeme vědět, že to je v tu chvíli teda ten náš hlavní problém. Jinak můj vztah Austrálii je dlouhodobý, protože Austrálie má překrásnou přírodu. Já jako potapěč tou vodou prostě to nemůžu nikdy odolat, když se dostanu do Austrálie, takže tam musím vlézt. Jinak jsou tam fajn lidi. Jak jste zmínili, když jsme se začali předtím bavit, je trošku ta vzdálenost, ale ona vlastně, ta vzdálenost je vlastně fajn, že člověk, když odjede do Austrálie, tak se vlastně tu vzdálenost využije, jako odstříhne se od těch spojení, jako prostě toho blázince teda. Jako, takže Austrálie je super, Nový Zéland taky, a tak se asi budeme potom bavit o nějakých těch tom podnikání, jak jsou případně překážky. Předal bych slovo dál. Díky. Já to klidně uvedu, Petře. My jsme se bavili, ty jsi teďka na Tajvanu. Řekni nám něco o svém vztahu k Austrálii a k vlastně, co tady dělá vaše firma konkrétně teď a ta, kterou si reprezentoval předtím. Ano, takže já se představím najprv, volám se Peter Kňaz, původem z Bratislavy. Možno je to všetkým zvláštne, že prečo práve som na Tajvane. Hej. Ja som v podstate na Tajvane už 11-12 rok, kde v podstate som začal štúdiom, potom som sa zamestnal vo firme, v írskej firme, kde som reprezentoval firmu v APAC regióne, to znamená, že azijské krajiny plus Australia Pacific. Momentálne pracujem pre firmu Senzoneo. Senzoneo vyrába, vyvíja v podstate produkty a software pre manažovanie odpadového hospodárstva. To znamená, keď to niekomu, aby som to priblížil, hej, tak hardware môže byť napríklad senzor, ktorý sa dá do kontajnera alebo do určitej nádoby a meria vzdialenosť odpadu a v podstate naplnenosť kontajneru. A tým pádom zjednodušuje
pozrieť z vozy odpadov a tú operatívu ohľadom manažovania zvozu odpadov, čo je veľmi, veľmi dôležité pre firmy, ktoré robia zvoz odpadu. Hlavne sme to videli teraz počas COVID-19, keď sa v podstate všetok odpad premiestnil z kancelárií do domácností a tie firmy, ktoré neaplikujú takéto smart riešenia, mali problém identifikovať, kedy majú kde aké zvozy robiť. To znamená, že firmy, ktoré aplikovali takéto technológie, mali oveľa zľahčený život v tom, že v podstate vyvážali kontajnery, keď bolo treba, v lokalitách, ktoré bolo treba. To znamená, že tým sa zaoberá naša firma, plus ešte samozrejme vyvíjame ďalšie produkty v oblasti odpadového hospodárstva a ja mám znova na starosti Áziu a Pacifik, plus ešte momentálne Ameriku. Takže ja som trošku rozlietaný časovo. K Austrálii mám veľmi dobrý vzťah, pretože je to súčasť regiónu, ktorý som rozvíjal. V podstate aj v predošlej firme som ho rozvíjal od nuly, aj v terajšej firme, kde pracujem už v podstate vyše 3/4 roka, som ho rozvíjal od nuly. Takže cestoval som do Austrálie viac menej každý štvrť rok. Mal som v podstate partnerov a v podstate nejakých zákazníkov priamo aj v rôznych oblastiach Austrálie, to znamená Sydney, Canberra, Melbourne, Perth a taktiež Nový Zéland od Južného ostrovu až hore po Auckland. Takže dúfam, že teda bude táto diskusia prínosná a že budem vedieť sa teda pochváliť možno s nejakými úspešnými stratégiami alebo technikami, ktoré môže niekomu pomôcť, keď sa rozvíjať podnikanie v Austrálii alebo v podstate predávať produkty do Austrálie alebo Nového Zélandu. Ďakujem, Petře. A Tony, predstav sa nám. Dobrý deň, dobrý večer, dobrý den. Ja budem po slovensky, pretože aj keď som sa narodil v Horenie, čo je Morava, ja som vyrástol v Senici. Pozdravujem všetkých. By som bol rád, ešte by som pozrieť do Bratislavy a do Slovenska, do Česka, do Moravy. Ja žijem teraz v Austrálii, pri malom meste, čo sa volá Coffs Harbour. Coffs Harbour je medzi Sydney a Brisbane. Je to celkom malé miesto. Moja žena je austrálka, my máme 4 deti a ja tiež som manager od jedného innovation hubu. Ja neviem, či môžeme hovoriť huby alebo huby, pretože huby, my sme chodili na huby, keď som ešte bol na Slovensku. Ako vedle jedle a také podobné pilce. Medzi tom Innovation Hub ja som tiež director of Startup Grind. And Startup Grind je to a global network of entrepreneurs. Sú asi 2 milióny entrepreneurs cez celý svet. Ja si myslím, že tiež Bratislava aj Praha má chapters. Oni prizvajú high caliber entrepreneurs. Ani neviem, ako sa to povie po slovensky. High caliber entrepreneurs. Prestížni podnikatele. Prestížni podnikatele. Zajtra máme Guy Kawasaki napríklad. Ja si myslím, že by bylo celkom interesantné pre Slovákov alebo Čechov to prísť k tomu, pretože to cez Zoom, že každý to môže sa na to pozrieť. Tiež mám môj startup a môj syn a ja, my sme co-founder. My máme intergenerational startup, kde my staráme, no we create jobs for youngsters. Děláme, vytváříme pracovní místa pro mladé lidi. Vytváříme místa pro mladé lidi, kteří učí starších lidí technologii.
So keď majú starší ľudia problémy s týma mobilnými, že vás sa o nich učia, ako sa to môžu užívať. Alebo, že aby neboli samotní. Hlavne cez COVID-19 veľmi veľa starších ľudí boli isolated. Izolovaní, áno. So, si myslím, že to je veľmi veľmi important, veľmi dôležité. Ďakujem. Ja si myslím, ja to veľmi často hovorím o tom po anglicky, ale si musím tie slova hľadať, pretože je to veľmi dobré pre mňa to si to try it over and over again. To procvičiť. Áno, ďakujem. Super, prepáčte, tak... keď moja slovenština nie je tak perfektná, ako to bude. Ne, vynikající, děkujem. Já se omlouvám z té profesní, já totiž, když jsem byl úplně mladý, začínající v Praze, tak jsem se živil jako tlumočník a překladatel, takže já se omlouvám, že skáču takto do řeči. A ještě chci to uvést, že Jeremy mě požádal, abych vlastně spolu řídil tady tu diskuzi, takže nejenom, že skáču do řeči, ale vlastně jsem spolu zodpovědný za moderaci. Jeremy, zeptám se, jestli jsou už nějaké dotazy, třeba které vidíš zatím na Facebooku. A tak asi můžeme klidně pokračovat k představení nebo prostředí v Austrálii. Já vlastně dám vědět, až bude nějaké dotazy. Výborně. Já to teda vykopnu. Prostě chtěl bych se pobavit tady v tom dalším bloku, jak vy vidíte to podnikatelské prostředí tady v Austrálii a na Novém Zélandu. A já asi začnu a potom se můžete i třeba utkat s tím, co já říkám, a třeba se na to podívat z jiného pohledu. To, co tady Tony představil, je podle mého názoru a mojí zkušenosti úplně typické. Tady nejsou jenom sérioví podnikatelé, tady jsou paralelní podnikatelé, kteří dělají prostě 10 různých aktivit a je to běžné jak na Novém Zélandu, tak v Austrálii. Možná na Novém Zélandu ještě běžnější. Už tady zaznělo, že problémem je určitá izolace tady tohoto prostředí. Je to prostě úplně na konci mapy světa. Země jsou to poměrně malé. Nový Zéland má ani ne 5 milionů obyvatel, Austrálie 25 milionů obyvatel. Nový Zéland více kompaktní, ale Austrálie poměrně rozlehlá a hodně lidí žije v těch urbanizovaných centrech. Na Novém Zélandu tuším 30% lidí žije v Aucklandu a tady v Austrálii se žijou lidi taky ve velkých městech, takže když si to podíváte na to z hlediska nějaké ekonomické aktivity, tak je to vlastně takové souostroví. Prostě město jako je Perth a město jako je Sydney jsou od sebe tak daleko, že v podstatě je to jako kdybyste letěli na skoro jiný kontinent. A to vlastně ovlivňuje, jak ta ekonomika tady vypadá jako rozdílně s tím, jak je integrovaná ekonomika různých i států uvnitř Evropy, jako je třeba Česká, Slovenská, Německá a podobně. Je tady taky i jiný typ vlastně integrace do těch hodnotových řetězců světových a globálních produkčních sítí. Tam, že v Česku a na Slovensku je běžné, že máme subdodávku subdodavatelů větších firem a je to prostě funkční. Tady se hodně dělají jakoby celé výrobky nebo ucelené služby a vlastně ty firmy se snaží být jakoby samostatně konkurenceschopné se svými výrobky a službami. Vysoká míra podnikavosti z mého jako pohledu a docela vysoká míra spolupráce v tom prostředí tady a to je proto právě, že oni potřebují nějak dosáhnout scale, nějak ten objem a musí spolupracovat a třeba těch peněz ani není tady tolik, nejsou tady bohatí sousedi, Nový Zéland prostě 300 kilometrů, jakoby 1000 kilometrů kolem není nic, jenom ryby, takže nejbližší kontinent a zákazník pro ně je Austrálie a to taky není nějak moc velká. Takže to uvažování tady je více globální. A firmu začínáte s tím global from day one, čili hledáte ty zákazníky už rovnou po celém světě a je tady
z mého pohledu velice zajímavý a inspirativní pro Čechy a Slováky, si myslím, takové to tričko, jako když jsem Novozélanďan, tak mám to černé tričko s tou stříbrnou kapradinou a vlastně jsem jako jsme jeden tým a snažíme se po celém světě nést dobré jméno značky Nový Zéland, protože víme, že ta značka přidává hodnotu ke všemu, co vlastně děláme a co vyrábíme. A čili to je takový background. No a potom z hlediska jako mého odpozorování, když jsem viděl podnikatele v akci, jak na Novém Zélandu, tak tady jsem teda 5 let přibližně byl v prostředí tam a 5 let přibližně tady, tak je to určitá soutěživost, úcta k těm hodnotám, které oni tady reprezentují, poměrně rychlé rozhodování. Hodně jsem viděl takový důraz na produktivitu, štíhlost, dělat jenom to, co má smysl, skončit dělat to, co smysl nemá. A jakoby je tady velká úcta k prostředkům vlastním, ale i k veřejným, aspoň vyšší teda určitě než v Evropě. A je to asi proto, že tady není žádná Evropská unie, do které by bylo možné požádat si o zdroje. Možná tady v Austrálii je federální vláda, ale všechno jsou to tady peníze lidí, které si zdanili, takže se k tomu asi chovají jinak. Čili to je takový jakoby obecný úvod toho, jak já hodnotím prostředí pro podnikání tady a poprosím každého z vás, abyste k tomu přidali něco ze svého pohledu. Začneme Martinem zase. No, já bych navázal teda na to, nebo hlavně prezentoval to, co jsme tam, to jsou ty naše aktivity v Austrálii, jako jakým způsobem my jsme se do té Austrálie vlastně složili. Austrálie, jak jsi zmínil, je malá. Jsou to vlastně 2 České republiky, když se tam vezme to Slovensko, co tady máme v Senici, tak už to ani není kartě. Takže je to vlastně malá země, ale velkou rozlohou vlastně. Což určitě 100% ovlivňuje vlastně to veškerý dění v Austrálii. Pro nás, já můžu mluvit z pohledu člověka, který dělá inovace. To znamená, je těžce navázán na veškeré univerzity, výzkumné centra v Austrálii. My se nepohybujeme, nevyrábíme mléko, že bychom napájeli každý den jako Australana každého mlékem, ale prostě my vyrábíme nebo vyvíjíme ty vědecké přístroje, takže jsme v kontaktu vlastně s tím výzkumem. Takže to je můj pohled. To pro nás, jako zase, kdo by chtěl podnikat, jako aby to bylo nějakým způsobem výnosný pro ty lidi. Tak první věc je, že jak to řekl, trh je malý, takže musí se s tím počítat. Musí se počítat s tím trhem a naopak spíš využít tu Austrálii jako takovou stupenku někam jinam. Jo? Jak to předat někam jinam. Protože Austrálie jako sama má dobrý jméno. Byla na 16. místě, teď dokonce vlastně v nějakých jiných žebříčkách podle různých kritérií, dokonce se Latrobe a Melbourne University Janu dostala prostě na jedný úplně z prvních míst, jako, což je takový překvapení. Ale ono to vždycky, ty žebříčky jsou dělány z nějakého pohledu. Jako. Austrálie má dobrý jméno, takže se dá využít vlastně pro to prosazení na ty jiné trhy. No a určitě je to jakoby dobrý místo pro fungování směrem k Ázii. To je taky braný, že vlastně ta vazba mezi Ázií a Austrálií, ta vzdálenost, jako i taky spousta vlastně těch ázijských aktivit Austrálie, jako který taková invaze Ázie a Austrálie, tak to je všechno vidět. Jako, to znamená, že to propojení by se dalo vidět. Pro nás se když děláme teda ten vývoj, tak my vlastně využíváme ty přímý kontakty s těma lidmi z univerzit a využíváme to prostředí. A jestliže chcete něco dělat, tak to musíte být. Je to strašně těžko se něco dělat, prostě nedá. Tak vlastně jsme otevřeli ty 2 půjčky, ale pravda je, že jedna z bariér, kterou my máme, Austrálie jako v principu
drahá není. Cestovat z Austrálie se dá relativně levně, ale lidské zdroje jsou tam drahé. Každý člověk, jako mzda každého člověka, to je náklad pro českou firmu, pro jakoukoliv firmu, prostě, který není za. Takže zaplatit ty pracovní místa, které ten člověk potřebuje, tak to je jedna věc, která je. Jinak, ale bez toho to zase nejde. Je potřeba hledat, vždycky počet člověk někdo lokální. To je další věc, že Austrálie z mýho pohledu velice otevřená tím, že tam vlastně teda jako přijeli cizinci, se tam zabydleli a potom tam jako, tak vlastně tak na to navyklá, jo, že to znamená, je to celá země, která je otevřená, která jako, jestliže jsem z České republiky, tak Australan to nevnímá jako nějaký problém. A naopak, když začne říkat, jo, my tady používám ty zbraně, to já mám zbraně zbrojovky Brno. To znamená, ten jakýsi, jak jinde, kdy lidi neví, co to je Česká republika a dívají se na nás jako součást Česka, tak v Austrálii jsem to takhle určitě nezažil. Vždycky si tam byl takový příjemný tak samozřejmě člověk člověka, ale vidím, ten dojem je takový, že jsme přijímáni dobře, takže jít do Austrálie je dobrá volba, jako protože i to okolí, tam ty Čechy, Páky, a jak to sobě robí, nejsme značení, že jsme součástí Ruska nebo Čechy. To je takový ten pohled lidský. No a jinak, ty jsi zmínil inovace, Austrálie tlačí na inovace, jako, tak jakoby obecně zbytek světa, ale rozumí tomu, že ty inovace jsou potřebné. Já zase, že se v inovaci vyvůz čileně dlouho, tak myslím, že není potřeba dělat inovace za cenu. To je tak, že může fungovat dál. Někdy mi už leze na nervy, jako, že je ten obrovský tlak, že inovuju ten věc, která je v podstatě neinovatelná, jako, musím to za každou cenu hledat, ale když se věnoval věci, které jsou, to jsem zmínil, efektivní na ty autorální, jsou nuceni, aby ta inovace aby měla smysl, jako, že jo, abych jenom neutratil peníze, netvářil si, že jdu jako, a pak. Takže to je zase to prostředí inovativní, jako v té autorální je a ty lidi jsou vlastně jako nachystáni na to, si to používat nový věc. Protože využijí prostě jako malýmu národu, který prostě musí teda jako čelit velkým národům, prostě pomůžou. Je to správně. Super. Děkuji za ten pohled, to absolutně rezonuju s tím. Zeptám se teďka Petra, jako někdo, kdo sem přišel s výrobkem, s technologií a vlastně neměl tady nějaké vazby, jak ty ses tady prosadil a co funguje podle tebe v těch vztazích podnikatelských tady? Ano, tak já jsem začal v podstatě v Austrálii s kvázi dodávaním elektronických komponentů, hej, vtedy to byly antény, to znamená, že keď sú tu, teda nás pozerajú nejakí podnikatelia, čo majú nejaké elektronické komponenty alebo produkty, ktoré sú určené pre v podstate B2B a chcú presadiť sa s nimi v Austrálii, tak ten prvý krok bude nájsť si lokálneho človeka, lokálneho partnera, ktorý už s podobnými alebo s takými výrobkami pracuje, že možno bude mať nejaké konekcie do takých cieľových skupín zákazníkov, ktoré treba a využiť v podstate a hľadať si toho partnera na dlhodobo. To znamená, že z dlhodobého hľadiska si nájsť partnera, ktorý buď má na starosti celú Austráliu a má sieť nejakých sales, ktorí sa starajú o týchto zákazníkov, alebo potom regionálneho partnera, niekde treba Sydney a nájsť si zase druhého v Melbourne a tretieho v Perthe. Hej. To znamená, že záleží fakt od produktu, ktorý by ste dodávali do Austrálie.
Takže treba sa venovať tomu partnerovi v prvom rade a snažiť sa ho z dlhodobého hľadiska si ho vycvičiť. Hej? To znamená, keď je dobrý partner, on s vami bude veľmi dobre komunikovať a pokiaľ na vašom výrobku vie zarobiť a má cieľovú skupinu zákazníkov, tak bude veľmi rád v podstate tlačiť na pílu, aby sa niečo dialo v tom biznise. Hej? Z druhej strany samozrejme treba si aj pozrieť, že aké má on portfólio produktov, či váš produkt bude v tom top 10 liste, ktorý bude dávať tým zákazníkom, alebo na neho budete musieť tlačiť teda naozaj každý týždeň na nejakom meetingu, že áno, že máš ešte niekde nejako zákazníka, pôjdeme, o 2 mesiace som tam v Austrálii, pôjdeme za zákazníkmi v Sydney, hej, dohodni mi všetky stretnutia v Sydney. A možno niektoré budú startupy, niektoré budú väčšie firmy, niektoré budú korporácie. Ja som mal zákazníkov, ktorí bola firma 2 ľudí, design inžinierov, až po v podstate korporáciu, ktorá mala tisíce zamestnancov. Takže to v podstate venovať sa tomu partnerovi a vycvičiť si ho je veľmi dôležité. Pokiaľ ste firma, ktorá má kompletné riešenie, to znamená, že má nejaký software, aj hardware, čo je v podstate prípad terajší, čo mám vo firme, tak si treba nájsť zase inú skupinu partnerov. Znova si treba nájsť toho lokálneho človeka, pokiaľ nechcete investovať do ofisu a do ľudí v podstate v Austrálii alebo na Novom Zélande. A nájsť si nejakého systémového integrátora, ktorý má kontakty zase na treba z municipality a nejaké smart city huby alebo aj inovačné huby, aby mal ten network alebo tú sieť tých kontaktov po celej Austrálii. To znamená, že ja si myslím, to by bol taký prvý krok pre takých konzervatívnejších podnikateľov, ktorí nechcú v podstate hneď dať na stôl povedzme $200,000 kvôli tomu, aby si otvorili pobočku, najali človeka a začali v podstate od nuly si vyvíjať ten trh. To znamená, že treba si to takto postupne v dlhodobom hľadisku ako to povedal, vycvičiť a venovať sa tomu. A potom určite po 3 mesiacoch nepríde akože nejaké super prekvapenie, ale už sa tie prepojenia začnú robiť a Austrálčania sú veľmi dobrí v tom, že tam funguje vždycky určitá komunita v určitom biznise. To znamená, že ja som napríklad robil antény, tak tá komunita, ktorá sa venovala tým rôznym wireless produktom, bola v Austrálii a to boli všetko rovnakí ľudia. Či som išiel do Melbourne na konferenciu, alebo do Sydney na konferenciu. Vždy som stretával sa s rovnakými ľuďmi, rovnaké design huby a vždycky tá konverzácia bola taká, že aj som dostal odporúčanie niekde inde. Zase som stretol niekoho nového, alebo zistil som, že ten a ten robí na nejakom inom produkte. To znamená, že treba sa zapracovať do tej komunity v tom obore, v ktorom v podstate chcete pôsobiť. To znamená, že to by som odporúčal. A také moje tretie odporúčanie je z hľadiska produktu, ktorý chcete v podstate presadiť v Austrálii alebo pretlačiť do Austrálie. Snažte sa byť v podstate kvalitou toho produktu pripravený na ten trh. To znamená, že aby ste sa vyhli nejakým tým počiatočným sklamaniam. To je veľmi dôležité, pretože Austrálčania budú vždycky porovnávať produkty rovnakého kalibru. Hej. To znamená, že vždy si pozrú nejaký produkt z Ameriky, možno z Nemecka, možno z Číny a budú pozerať na kvalitu versus cenu. A oni sa tomu budú venovať tak, že to pretestujú v podstate, čo sa týka každého hľadiska. Hej. Takže treba sa na to pripraviť a ten produkt mať takú dobrú reputation alebo reputáciu. Takže to je také dobré. Mať taký plynulý dobrý vstup je veľmi dôležité. A potom už to pôjde v podstate pomaličky a samozrejme sa tomu treba venovať.
treba nájsť človeka, ktorý sa tomu regiónu bude venovať v tých ranných hodinách, kde si pristane, hej, dá sa na call so zákazníkom a porozpráva sa, hej, aj keby to malo byť len dvojminútový call, ako sa máš, aké je dneska počasie, ale pripomenúť sa tomu človeku, zákazníkovi, aj tomu partnerovi, že áno, si tam, aby si ho podporil. To znamená, že tá podpora je veľmi dôležitá. Super, takže to je také moje odporúčania. Samozrejme, môžeme ísť aj do detailov, ale zase nechám priestor aj niekomu inému. Nejlepší sú určite príbehy, ale obecne si říkal, si zmínil, že nároční zákazníci a hodne, hodne propojená komunita. To ja môžu potvrdiť, nikoho som tady neznal, ale veľmi rýchle vlastne ťa predstaví všem, ktorý potrebuješ, když tady si a když do toho investuješ. A Tony, ty jsi tady asi nejdýl z nás, takže a navíc se pohybuješ v tom prostředí inovačního podnikání a startupů. Jaké je podle tebe to australské prostředí pro podnikání? Mám pocit, že možná vypadl z hovoru. Tony nám zmrznul, což já se nepostřehl, nevadí. A nebo se uvažuje odpověď. Nebo možná můžeme k nějakým dotazům v chatu. Máme jich asi 6 už, no, takže než se zase to zapojí. Takže reprezentuji. Tak první dotaz od Krištofa, tak zdravíme Krištofe. Ptá se, jak vnímáte současnou politiku v Austrálii zaměřenou na migraci pracovníků v IT sektoru? Je možné říci, jestli je výhodnější garantovat work visa zahraničnímu zaměstnanci nebo firmy spíše preferují zaměstnat méně kvalifikovanou místní sílu? Tak jestli má někdo s tím zkušenost, nebo nebudeme úplně zabředávat do politiky, ale jestli jako podle vás... Já si odpovím. Já si myslím, že určitě tady nedochází k tomu, že by preferovali méně kvalifikovaného místního zaměstnance před někým, kdo je vysoce kvalifikovaný na tu pozici. To se tady neděje. IT zaměstnanci s těmahle dovednostma většinou bývají na tom seznamu dovedností, které můžete použít, když aplikujete pro pracovní vízum tady. Ten proces je samozřejmě strašně dlouhý a náročný. Je dobré mít to pracovní místo. Možná, že v covidové době ty firmy, a je to i vlastně příklad firm, které s nima tady pracujeme, tak se dívají po pracovních příležitostech nebo hledají pracovníky nejenom v Austrálii, ale mají globální výběrová řízení. Takže jakmile dostanete nabídku, tak je potom možné s tím zaměstnavatelem pracovat na tom, aby vás sem dostali. Ale zase nejsme experti na imigrační právo a je to něco, co si musíte nastudovat dobře sami. Čili tolik asi za mě, já nevím, jestli máte, Martine nebo Petře, nějaké zkušenosti se zaměstnáváním lidí tady, cizinců. Já si myslím, že ty, Martine, vlastně máš. Zaměstnávání místních, myslíš? Nebo no, našich, nebo Čechů. Nebo i Čechů. Jako, no, v podstatě to není problém, bych chtěl říct. Není to v podstatě problém. A to, ta doba toho vyřízení, toho trvání, bych to odhadl tak na max na 2 měsíce. Není to, je potřeba prostě je jenom dodat potřebné podklady a to vše. Jako za mě teda hlediska vízová politika do Austrálie se výrazně zlepšila od té doby, co nemusíme jezdit do Vídně na ambasádu a můžeme všechno řešit online, jako tak to funguje. Jediný jsme měli malenký problém v tom, že vlastně, když člověk vyráží z České republiky na nějakou krátkou cestu a tam něco v Austrálii provádí, tak potřebuje, nemůže použít business víza. Business víza jsou pouze na to, abych se s někým bavil a byl na meetingu, ale nemůžu tam vlastně vykonávat jakoukoliv činnost, instalovat, dělat jakýkoliv servis. No a na to je potřeba trochu vyřídit working visa, což ale není problém. Ale na to jsme se vlastně narazili, že jsme jednou vlastně dostali zamítnutí toho víza, protože jsme na jednu stranu uvedli, že tam pojedeme dělat vlastně nějaký servis a na druhé straně jsme žádali o business visa jako toho člověka. A pak to vyřídil, pak to všechno jsem zařídil tím jedním telefonátem teda do Londýna, kdy jsem prostě vysvětlil. Takže
Já teda za sebe to jako nevidím v podstatě žádný jakoby nějaký překážka nebo něco takového. A Petře, ty máš něco k tomu? No já konkrétně nemám zkušenosti so zaměstnáváním nikoho v Austrálii. Len čo sa týka, viem, že čo sa týka nákladov, v podstate treba rátať, že platovo oveľa vyššie ako je v Čechách alebo na Slovensku. Takže treba si to pripraviť v podstate do budžetu. A neznamená to, že keď niekto zamestná cudzinca, že to bude, alebo nejakého povedzme niekoho z Indie alebo z Ázie, že to bude lacnejšie, ako keď zamestná lokálneho. Treba s tým rátať, že či je to zamestnanie cudzinca alebo lokálneho človeka, tie náklady minimálne sú tam v tom obore, v ktorom ten človek pracuje. Tony, som rád, že ses pripojil zase. Já jsem ti položil dotaz a tam byl jako zmrzlý obraz, takže jsme přemýšleli, jestli jako přemýšlíš nad odpovědí, ale vím, že ti se dobila baterka mobilu. Takže otázka pro tebe je, jako člověka, který asi je tady nejdýl v Austrálii a zná to australské prostředí, jak by si ty charakterizoval prostředí pro podnikání a inovace v Austrálii? Já jsem se přišel do Austrálie 2004. Já už to trochu mixujem z němečtiny. A já si myslím, že Austrália je velmi velmi dobrá pro mnoho nacionalitět. Multikulturní. Multikulturní, ano. Protože je tiež blízko k Číne, Indie a je to veľmi veľký market, je to veľmi dobrá base pre Slovensko a pre Česko. A je to tiež dobrá time zone pre Česko a Slovensko, keď sa pozeráš na globálnu firmu. A keď máš akože service 24/7. A ešte tiež interesantné, ja si myslím, tri veci sú veľmi výhodné v Austrálii, pretože my máme tiež dobrú internet aj v veľkých miestoch, ale aj v krajine. Ja som tiež v krajine, máme celkom dobrý internet tu na. Je to celkom lacné v podobre v Sydney, je to veľmi drahé. A môžeš tiež nájsť lacnejšie labor force, what do you call it? Pracovníkoch. Pracovníkoch, áno. Čili myslíš, že na regionální úrovni jsou levnější pracovníci než samozřejmě ve velkých městech? Ano, protože a máš lepší lifestyle. Já potřebujem asi 5 minut, to by som išiel do mojej firmy. V meste potrebuješ dosť často aj hodinu, aby si išiel do tvojej firmy. A keď máš rodinu, je to veľmi výhodné, že máš veľmi veľa miesta. Ja mám 4 decka, ale 4 deckami v Sydney bolo veľmi, nie len veľmi drahé, ale veľmi challenging. Ťažké. Ťažké. Takže ja si myslím, že to sú celkom výhodné podmienky v Austrálii. A tiež je veľmi dôležité sa pozrieť na firmu, ktorá môže plniť nejakú niš. How do you call niš in Slovakia? Nišu? No, niš, my tomu říkáme taky niš. Niš, ano. Unikátny v podstate produkt. Něco jedinečného v češtině. Ano. Dosť často ja nájdem nejaké české alebo slovenské produkty, ktoré ja som poznal ešte, keď som bol mladý na Slovensku, alebo popliatky, alebo určité upselling ropes. How do you call them in Czech?
Lana, ano, ano. A sú, všetky sú vyrobené v Čechách, takže sú veľmi, veľmi dobré. Takže ja si myslím, že sú tam dobré výhodné podmienky tu na Austrálii, keď máš určitý produkt, ktorý sa nevyrába niekde inde. A tež máme dobrú jakže brand v Austrálii, Crystalu, český Crystal je tiež veľmi, veľmi známy. Aj Škoda, for example. Škoda je veľmi známa. Aj keď je VW andaný. Takže musí sa človek skúšať byť podnikateľný. A keď ja som prišiel do Austrálie, ja som tiež otvoril moju, svoju firmu v ISP. Ja som bol internet service provider. A som inštaloval antény tiež. takže viem veľmi dobre, ako je to, keď sa musíte spojiť internetu from jedného jedného miesta do druhého, a keď tam nie je žiadny kábel. Takže tu musíš poznať, akú anténu si môžeš akú solution musíš vytvoriť. Austrálci sú veľmi veľmi dobrí, podobne ako Československý, Česko a Slováci, keď nemajú nieč nejaký produkt, tak oni si ten produkt urobia. Sú veľmi podobní pri Československu. Čiže to je ta pionýrská povaha, to jsem viděl i na Zélandu, tam tomu říkají number eight wire mentality, jinými slovy, že s drátem číslo 8 jsou schopni vytvořit jakýkoliv výrobek nebo řešení, protože na té farmě není možné prostě se někam dostat a něco nakoupit hned, takže si to všechno zbastlí dohromady. Ale přesto si myslím, že ta Češi a Slováci mají hodně technologických kompetencí, které jsou tady podle mě v Austrálii pořád více a více poptávané. Takže ten dotaz, který přišel od Krištofa, myslím si, že je to absolutně, a vlastně i Martinova firma je toho důkazem, tady mají špičkovou biologii, možná jednu z nejlepších na světě ve výzkumu rostlin ve suchém prostředí na nejsušším kontinentu, ale to technologické řešení přišlo z Česka způsobem, který oni by si tady nezbastlili pomocí drátu samozřejmě. Takže máme si myslím obrovskou příležitost v tom technologickém partnerství a právě v takovém tom spojení potom jít i na ty trhy do celého světa. Jeremy, máš tam ještě další dotazy? Co se zlaté české ručičky, prostě, to mě napadlo jenom. Jo, máme těch dotazů více. Zajímavý dotaz pro pana Martina, jestli spolupracujete také s UNSW, University of New South Wales, nebo s kolika univerzitami spolupracujete? Ne, Austrálie jsem zmínil malá, takže my vlastně spolupracujeme, si dovolil říct vlastně všema, nebo co to znamená spolupracujeme, dodávali jsme. Taková ta spolupráce je s Latrobe, je s ANU, je ze Sydney, UTS, je i v Sydney, West Sydney University. Taková ta aktivní spolupráce, máme nějakou spolupráci s univerzitou v Persu. Ale jinak vlastně bych si dovolil říct, že zase v tom našem oboru všechny ty univerzity v Austrálii jako mají naše přístroje, protože prostě ty univerzity v Austrálii nejsou špatný, jako oni fakt se snaží, takže jdou po špičce a tak jsme tam i my. No. A takže ano, fungujeme se všema těma univerzitama. Tam v Adelaide jako mají naše instalace velký, takže všechny tyhle univerzity po celé té Austrálii. Jako možná asi v Darwinu, když si tak vybavuju, tak asi v Darwinu, teda tam nám možná ještě něco. Může se objevit nějaké místečko, kde ještě jsme nebyli. Ale pokryté z Brna. Děláme další otázky. Samozřejmě jsme nemohli úplně vyjmout současné koronavirové situaci, takže dotaz. Současné situace celé jistě ovlivní využití inovačních technologií. Jestli vidíte již nějaký posun v jejich využití, jestli bude nějaké sektory, které bude více těžit z té situace,
ve smyslu využití inovačních technologií. A jestli existuje vůbec nějaký obor, který se inovativní technologie netýká jako vůbec a situace nebude ovlivňovat. Tak já zkusím odpovědět a pak dám prostor ostatním. Samozřejmě tak jako po celém světě se tady dějí nejrůznější hackathony a inovační soutěže na to hledat rychlá řešení, jak pomoct z dopady pandemie nebo s tím recovery nebo vlastně s tím, jak se z toho dostat ven. Univerzity, o kterých tady Martin mluvil a kterým dodává, jsou na tom poměrně špatně, protože hodně v této současné krizi oni měli hodně velké příjmy vlastně ze zahraničních studentů, kteří fyzicky sem chodili studovat a to teď není možné, takže mají obrovské výpadky. Všechny tady ty univerzity, o kterých Martin mluvil, určitě se s tím potýkají, některé víc, které jsou více internacionalizované a některé, které méně. Z mého pohledu žádný obor vlastně se vůbec jakoby nevyhne dopadům. A pro některé obory to bude samozřejmě pozitivní, technologie budou poptávány a budou muset více dodávat. Pro některé obory je to katastrofické, jako průmysl cestovního ruchu, který je tady v Austrálii a na Novém Zélandu velice důležitý a samozřejmě hospitality, čili veškeré tyto aktivity s tím spojené. A inovace podle mě patří úplně všude, patří i do vládního prostředí, do neziskového sektoru a všude je třeba, Martin to říkal, není možné inovovat úplně všechno, tedy tento hrnek je perfektní, on nepotřebuje žádné inovace, ale je potřeba hledat, jak dělat věci lépe, tak aby mělo to dopad pozitivní na planetu, lidi, přírodu a naši budoucnost. Takže tolik za mě, nechávám ostatním. Ja by som možno komentoval k tomu, že teraz je obrovská príležitosť na riešenia v oblasti internetu vecí, alebo IoT, hej, po anglicky Internet of Things. Je to preto, lebo je obrovský tlak na to, aby sa všetko zjednodušilo, aby sa vyhýbalo nejakom prílišnému osobnému kontaktu, hej, neviem, či je to dobré alebo zlé, aby boli v podstate nástroje alebo prístroje, senzory všade k dispozícii, aby uľahčovali monitorovanie situácie, či už sú to kamery, termokamery na letiskách, alebo aj v kanceláriách, alebo, ako hovorím, senzory pre odpadové hospodárstvo, senzory pre monitorovanie napríklad aká je hustota ľudí na uliciach a podobne, lebo nebol svet v podstate pripravený na takúto pandémiu a v podstate teraz sa robí všetko preto, aby svet pripravený bol. To znamená, že tak ako vláda, tak aj privátny sektor bude investovať do technológií, aby v podstate, keby náhodou tá pandémia prišla znova alebo nejaké druhé kolo, alebo príde to ako sezónna chrípka, hej, aby proste už sme to brali normálne. Už aby ten home office bol normálna vec, aby to meranie teploty bola normálna vec, aby tie rúška, čo sme nosili, aby sa toho nikto nebál, hej, že má niekto nejaký super vírus, ale že je to normálna vec. Takže ono podľa mňa sa to smeruje k tomuto, že je tam veľký tlak na vývoj technológií, ktoré uľahčujú a zjednodušujú taký ten neosobný kontakt. Môžu ďalší dotaz, možná poslední. Už se chýlíme ke konci. Určite. Ale dotaz, jestli by se nemohli pánové podílit, jestli se setkali s nějakým neúspěchem v rámci jejich podnikání v Austrálii. Začneme s Tonym. Každý den mám neúspěch. Ale neúspěch se taky entrepreneurs, they love challenges and mistakes because you can improve. Also when... Když si
poznáme, co jsme udělali špatně, tak si to můžeme zlepšit. Tak vždycky si koukáme, ne, co jsme udělali dobře, ale co jsme udělali špatně, aby jsme zlepšili každý den. No, já, Martine, Petře, máte nějaké historky? A vždycky je dobrý mít nějakou historku z natáčení, že jako tu komickou. Nejsem na to připravený, ale neúspěch, jo. Samozřejmě ty podnikání je úspěch a neúspěch, že jako asi neexistuje podnikání, který je samý úspěch, že jo. Takže je to vlastně věčný boj a já bych si tady přihrál polištičku právě ono vlastně právě ten neúspěch, jako to, co řekla Jeremy, je právě výzva, jako jak ty věci měnit, že jo. Jak se tomu, a hlavně se tomu postavit, jako no tak mám neúspěch, tak mě to má zburcovat k tomu, abych se k tomu postavil a nějak to změnil, když to bude tak, takže COVID je zrovna věc, která mě, za mě jako, my se jako společnost tomu nestavíme dobře, prostě je to problém, který se mu máme čelit, jako, ne se někde schovávat, jako zavírat se někde, ale prostě máme to, se tomu čelit, jako, zase jsem nešťastný z toho, co se vlastně děje, ono to ukazuje, kam se ta civilizace tady dostává, jako, chceme, aby všechno, za nás všechno dělali stroje, tak je vidět, že totálně hloupnem, takže vzdělání by mělo, je jedna z věcí, kterou jsme teďka vypli, protože není potřeba, protože všechny univerzity se zavřou, jako, protože my vlastně jsme zjistili, že vzdělání nepotřebujeme, což není pravda, prostě my potřebujeme vzdělání, my musíme být, ale ukázalo to, že jsme vlastně čím dál tím hloupější, že posloucháme ty nesmysly a ty používá na to některé výrazy slovenské, už až vulgární, jako, které prostě nám ty média dodávají, jako, naprostý nesmysly. A to je špatně, jako, toto mě ukázalo teda COVID, jako, kam to směřuje, jako, že prostě ta společnost opravdu hloupne, nechá si naslouchat, jako, že dneska byl nejvyšší výskyt COVIDu v České republice. Každý dva dny je jednou jako vyšší číslo než to druhý, jako prostě, jako aby jsme to, že prostě základní matematické znalosti prostě, teď se v České republice osouhlasilo, že nebude povinná matematika, maturita, jako. To jsou ty špatné věci, jako, takže v tom bych se, já jsem odbočil z toho neúspěch a toto právě je podnikání, ale prostě to je věc, chtěl bys. Neúspěch prostě má vyvolat to, že máme hledat řešení a má nás to motivovat k tomu, aby jsme se tomu postavili a prostě změnili. To jsou ty neúspěchy. A Petře, ty? Ano, čo sa týka mňa, ja by som to poňal aj z takého viac globálnejšieho hľadiska, tým, že ja som pôsobil v podstate na rôznych trhoch, kde sú rôzne kultúry. V podstate môžem vymenovať napríklad India sa úplne stáva inak ku kvalite ako také Japonsko. A taká Austrália. Hej, to znamená, že každý má určité špecifika. Tá Austrália, ja by som povedal, že zase je to o tej reputácii, hej, a o tom, ako sa k tomu človek postaví, keď je nejaký problém. Ja som samozrejme mal nespočetné množstvo problémov, či už v tejto alebo v minulej firme, možno menšie problémy, možno väčšie problémy. Dôležité je, tak ako Martin povedal, že sa k tomu treba vedieť postaviť a nestiahnuť sa. Hej? Keď je nejaký problém, to napríklad robia väčšinou Číňania, preto ako čo sa týka kvality, sú na tom o trochu horšie, aj keď sa to teda čím ďalej tým viac zlepšuje. Hej? Ale čo robia, že máme problém s dodávkou 1000 vašich produktov, a čo teraz, hej? Tak čo urobí čínska firma je, že pošlo ďalších 1000, hej? Ale už neriešia ten problém, hej? To znamená, že čo je treba sa k tomu postaviť, treba ten problém vyriešiť, samozrejme dávať nejaké krátkodobé aj dlhodobé riešenia, tak aby ten v podstate zákazník neostal na suchu, ak sa hovorí, hej? A komunikovať s tým zákazníkom od prvej hodiny, ako sa to stane, pretože o tom je tá dôvera. Tá dôvera v podstate sa najviac prejaví, keď je nejaký problém.
Keď všetko ide bez problémov, tak zákazník sa o vás vôbec nestará. Hej? On dostane dobrý produkt, produkt mu funguje, on je rád a on nemá problém, ani vy nemáte problém. Ale taký ten vzťah, ten bližší vzťah so zákazníkom sa vytvorí, až keď je problém. A vždycky ten problém, pokiaľ sa k tomu tá firma dobre postaví, je takým pozitívom do takej budúcej spolupráce. Že ten človek už bude vedieť, že keď sa niečo deje, bude sa vedieť na vás spoľahnúť, že to vyriešite, že mu nedáte nejaké ťažké obdobie, nejaké hard time, hej, a že on bude vedieť následne svojmu zákazníkovi tiež dodať dobrú informáciu a dobrý servis. To znamená, že to je podľa mňa veľmi dôležité. Keď je problém, hneď ho riešiť, aj keby to malo stáť niečo naviac, ale vždycky tá cena toho riešenia je nižšia ako tej reputácie, ktorá sa môže stratiť. Díky moc. Já vím, že musíme končit. Poslední poznámka ode mě, Jeremy, já mám problémy každý den. Australani jsou totiž extrémně otevření a oni jako vás upozorní na každý problém, který máte, takže když jste citlivější povaha, tak neustále vlastně čelíte tomu kritice od zaměstnanců, stakeholderů, zákazníků, lidí z veřejnosti a tak dále. A musím podtrhnout, co tady bylo řečeno, postavit se k tomu vždycky, akceptovat tu zodpovědnost a vlastně poučit se z toho, dostat se, a to vlastně vám buduje tady pozici a jméno a vztahy. Čili děkuju vám strašně moc všem za vaše příspěvky, předávám zpátky Jeremymu no, pro zakončení. Hezká ráda na závěr. Taková jako pomyslná tečka na závěr, že je potřeba problémům čelit, vlastně nenechat se odradit neúspěchy, takový zdravý podnikatelský přístup. Tak je to, podle mě je to docela dobré, že jsme to zakončili pozitivně, i když jsme mluvili o neúspěších, což je důležité. No a jinak také děkuji všem pánům a divákům, ať se vám i vašim firmám daří do budoucna a doufám, že to nebude naposled, co se tady setkáváme online, protože mám pocit, že jste všichni velmi zajímavé hosti, ty lidi to bavili, je to vidět z těch komentářů, tak doufám, že i v budoucnu budeme moct uskutečnit podobný stream a vlastně vyprávět vaše příběhy dále a dopodobna. Tak děkuji všem. Ano, děkujeme pěkně. Děkujeme pěkně. Dobrou noc.